Ivo Plicka. Ahoj. Dobrý to bylo, moc jste se mi všichni líbili. Ano. Pozor na ruce, oni to... A jo. Ne, oni mají nějaký navlhčený chemii. A... V pohodě. Jo. A pokud vám úplně v prvním okamžiku jméno Ivo Plicka nesepne, tak já vám něco pustím a budete vědět. Já poprosím ukázku. Když půjdeš po cestě... Dobře, ta 12-letá neví, ale vy ostatní byste mohli. To jsou písničky Petra Nováka a slova Iva Plicky. Jsou krásné slova. A vy mohli, to jste tady vy. Já v mládí často... Tady už ne. No ne, tam je původní. A říkali mi, že mi rozum chybí. Pokoj číslo 26 prodávali holky svojí čest. Povídej, jestli tě má hodně rád víc než já, jestli když večer jdeš spát, ti polibek dá. No, to jsou nádherné písničky, mimochodem. A já budu chodit po špičkách v Houpačce, v hitparádě. To bylo tak dlouho, že museli změnit pravidla, aby to vypadlo, jinak to tam je do dneška. Pravidla změnili, no. Jirka mi to říkal nedávno ještě po Skypeu, že tomu se věří, že by to hráli ještě pořád. Náhrobní kámen jste měl rozepsaný v 17 letech. Tak to se dobře píše o smrti, to chápu. Tak já jsem tenkrát hodně čet takový možná nežádoucí literaturu pro tehdejší dobu, ale prostě taková prostě jiná trošku. Jako nepsaná v Čechách, psaná někde venku. Jo, takhle. A byl jsem možná trochu melancholický taky. Ale hlavně chtěl jsem prostě být jiný, než to, co hráli v rádiu. No to jste byl, to jste byl. Ale mimochodem, když jste náhrobní kámen přinesl Petru Novákovi, tak on říkal, že to se nikomu nebude líbit. On tomu nevěřil, ano. Jakože to nebude zhudebňovat, že to Ne, že prostě tohle nemůžem psát, takovýhle věci, ale pak si to vzal a udělal to, že teda to zkusíme, no. Jako zkusil, aby se tím vyhráli Zlatýho Slavíka. No. Tehdy se dával za písničku, nutno dodat. Ano, to bylo poslední rok, protože jsme vyhráli my, tak pak radši už ne, kdyby nevyhráli. Pak je radši zrušili. Takže máte někde doma Zlatýho Slavíka? Mám. A to bylo hezký asi večer, ne? Když jste dostávali za písničku, které jste nevěřili, nebo Petr Novák nevěřil. Oni nám dokonce večeři dali v restauraci Pelikán. Vy jste dostali večeři místo Slavíka? No ne, Slavíka nám dali taky v Pelikánu. Moment, to se nepředávalo někde slavnostně? Jo, předávalo, ale ne za písničku. Jo, takhle. Písnička se dávala v restauraci k jídlu. No ne, my jsme museli k toaletám dojít. Tak teď se v tom trošku ztrácím. Tam bylo party v Pelikánu. Tam se jako jedlo, jako taková, všichni, co byli na Slavíku, tak tam jako tak hodovali. No a pak jako takhle nás zavolali, že tam mají pro nás toho Slavíka, tak jsme vyběli na chodbičku tam před ty toalety a nám ho dali. Jo. I s takovou rouru červenou, kde máte to všechno napsané hezky, jako na pergamenu. Tam jsme ho dostali, no. Na záchodě, nebo u záchodě. Ne, na záchodě. Ne, u záchodě, že to ne. To je krásné. A vy jste se znali asi, já tady mám vlastně fotku, od kdy jste se znali s Petrem Novákem. To bylo asi od hodně. Ano. Teď nevím teda, který z vás je který úplně. Tak já jsem ten nahoře. Jasně. A Petr je ten na zemi. I když potom ve skutečnosti já jsem spíš byl na zemi, když jsem hrál fotbal. Ale to je až pozdějc. To ještě tady, ale už jsme se s Petrem znali dlouho. To už pár let předtím jsme se znali. Tohle už je u nich. Speciálně Novákovi měli chatu v Zákolanech. Ano. A tam jsme hrávali takovýhle, to jsme jezdili prostě k ním na chatu. To my jsme v podstatě, kolik bylo Petrovi, když přijde? Já myslím, že mu bylo nějaká 4 nebo 5 let, když se přistěhovali do ulice do Legerovy. Jo. A mimochodem, kdy jste spolu začali psát písničky? Nebo vzpomenete si, co byla první písnička vaše? První písnička se jmenovala Ty jsi strašně pěkná holka. A to je pěkný text. Ten už ani neumím, to už nevím, to se... No, ale já myslím, že v tom názvu je všechno. Já si myslím taky. To šlo, o co nám v té době asi jak šlo. A kolik vám bylo? To
ona mohlo být jako 15, 16, 16 mám, 16 už. A měl nějakou konkrétní? Jako, ne, jako no, Petr obecně. Jako na to něco udělal, nic se s tím pak nedělal. To prostě, že to byla jenom opravdu ta první písnička. Jo. A vy jste vůbec jako v dětství přijímal takové milované dítě? Že maminka vám koupila, splnila všechna přání, koupila, co jste chtěl? Maminka se snažila. Musím říct, že maminka byla fantastický člověk. Ano, když jste chtěl kolo, měl jste kolo, když jste chtěl pejska. No, tak jednoduchý pejska. To nebylo, ale dali to dohromady. Měl jsem psa, měl jsem kolo, ano. No takže všechno, a ještě jste hrával fotbal. Vy jste hrával za Spartu, že? Nebo tehdy za Spartu. Sparta. Hrál jsem, ano, tak já to byl Sokolovo se tomu říkalo vlastně, ne? Jako Spartak Sokolovo. To bylo tenkrát, co minulo. Ale hrál jsem jako, a strašně mě to bavilo. Chytal jsem teda, proto říkám, byl jsem pak jo, v zemi. A jsem na to docela pyšnej, protože jsem hrál s bráchama Bouškovejma v oběma tenkrát. Jenže musel jsem toho potom nechat kvůli škole, protože jsem šel mimo Prahu a navíc jsem ještě od fotbalu jsem přešel, zamroval jsem se do koní. Jo. A tak jsem jezdil pravidelně do Liboce. To bylo tenkrát tělovýchovná jednota zahradnictví. Každý týden dvakrát jezdit na koních. Koně jsem miloval. Miluji dodnes. To je taky krásný. No ale jste šel potom studovat hotelovku do Mariánských Lázní. Do Mariánek jsem musel. Takhle, napsal jste někdy kuchařku? Jestli jste napsal kuchařku někdy? Kuchařku, já? Já jsem neschopný kuchař. Já když jsme měli hodiny vaření... No, máte jediný vystudovaný tady. No jo, ale když byly hodiny vaření... Když byly hodiny vaření, tak učitel mě prostě nemohl k tomu vůbec pustit. To jako... Plotně mě nepouštějte. Já vám namíchám drink radši. A na to máte hotelovku. Tak. No, proč ne? Tak vy jste ale brzo utekl k muzice. My se můžeme podívat tady na fotografii, když to ještě nebyla ta pozdější kapela, ale úplně první. Ta kapela se jmenovala velmi zvláštně. To byl Soubítlost tohle. No, tak jako úplně ne. Vy jste si říkali čeští Beatles. Ne, my jsme si říkali The Beatles. Nám se líbilo to The předtím. Vy jste si v Čechách říkali The Beatles? Ano, my jsme si říkali drze The Beatles. A na této fotce vám rovnou řeknu, co hrajeme. Hrajeme písničku od Beatles, to je shoda náhle. Jasně. A tak vaší písničku, kterou vzali někde v Anglii, no, omylali. Promi to you to je a hraju tam tu harmoniku. To je zrovna tam, ona není vidět ta harmonička moc, ale to je právě puste si Promi to you a tam mě uslyšíte. A koho to napadlo, že se budete v Čechách? To který my rok? My jsme se domluvili. Rok 63, myslím. My jsme se domluvili, Petr, já nevím, kdo s tím nápadem přišel prostě, ale řekl... To je geniální, já jsem se pojmenoval Beatles. Řekl si, proč ne, že jo? No ne, tak a těm klukům z Liverpoolu to asi nevadilo, ne? A tak my jsme to tak dlouho neměli, asi neměli čas se o nás dozvědět. Jo, no ale potom jste přešli na jiný název a tady máme i jinou kapelu. To už je taková známější jako formace, i ten název je známější. Tak tohle je u George and Beethoven's. No chodem, krásná fotografie, vypadáte jako to, co tam stálo původně na tom místě. Je to ustalené, předpokládám. No, to snad už nevypadá tak jako předtím. Snad už je to lepší. No, ta první socha, ta vypadá výborně. Fronta na masu, ne? Jak se tomu říkal, ano. George and Beethoven's, a to vymyslel kdo ten název? Řekl bych Karel Sluka společně s Petrem Novákem, ale to Karel Sluka byl ještě, tady už ho nemáte, ten byl ještě předtím v těch původních, tohle už je jakoby druhá verze. Jo, druhá. No tam se to hodně měnilo. Tam se to měnilo často, protože přišla vojna a muselo prostě narukovat, kdo musel na vojnu, šel na vojnu. Petr nemusel nikdy, čili ten tam zůstal. A on to měl přes Modrou nebo co? No, já taky. Vy taky? Já jak říkám, na čině, já nevím. Víte, jak jsem rád. Na co jste to uhrál? Já to nemusel na nic uhrávat. No, podívejte se na mě. No, chlap jak běžec. No. Dobře, no tak. No, tak ale tak Petr ten to měl, tak ten měl vždycky asi takový trošku zvláštní životosprávu takovou. To tenkrát jako ani nebyl tak problém, ale on opravdu byl jako slabší, nebyl na tom dobře. Jako kosti mu nějak zlobily. Tak vidíte, teď byl hubenoutej, nikdy nepřibral, nikdy ne to. No a u mě teda byl problém spíš jinde, u mě to byla krev. No. Jsem měl od malička anémii. My jsme to řekli seriózně. Ano. Protože oni to prověřovali, nebojte se. Jo, jasně, to chápu. Mimochodem, jaký byl Petr Novák? Jak na něj vzpomínáte? Petr Novák byl fajn. My jsme byli fajnoví spolu. Vycházeli jsme a v podstatě hlavně už jeden o druhým věděl, co chce, aniž by to řekl. My jsme se tak znali, že prostě jsme
si dokázali vyjít navzájem vstříc, i když potom už jsme se dlouho neviděli. Dlouho jsme se neviděli, zavolali jsme si, já jsem byl někde v cizině, zatelefonovali jsme jeden druhýmu a už jsem viděl, co potřebuje, sednul jsem si, napsal jsem, poslal jsem mu to a Petr říkal, to je přesně to, co jsem chtěl. Já, tohle prostě nějak fungovalo mezi náma, taková nějaká dimenze a myslím, on byl rád a já jsem byl moc rád. Tak on byl nesmírně populární v 60. letech, ženy z něj museli štět, ale on přitom měl komplexy před ženami, jsem slyšel, byl takový, utrpěl trošku nesmělostí. Který kluk neměl komplexy v určitý době, ale on měl komplexy. On byl pop hvězda. Byl, ale on si právě myslel, že na to nemá. On si nevěřil v tomhle tomu. On si nevěřil. A on to přitom hrozně miloval. On to jeviště prostě prožíval. Teď se podívejte, on nespíval v obyčejně písničku. On vám před ten text, on vám to dal všechno tak najevo, tělem, svým projevem, nejen hlasem prostě, aby stále odspíval takhle řádku not. To je to, co málo kdo uměl. A to on dokázal super. Taky měl co zpívat. Ty tak. Texty byly krásný. Mimochodem, musím říct, že vy jste potom psal i pro Karla Kahovce takové poetické písně, připomenu paní v černém, to by ještě šlo, Poprava blond holky, Svou lásku jsem rozdal, Zavraždil jsem lásku a tak dále. To, ale tam to jste byl... měl nějaký poetický období, to jste byl zamilovaný, ne? To byl základní rozdíl, totiž byl v tom, že pro Petra jsem psal tak, že jsem si sednul a napsal jsem text. Napsal jsem básničku, ano. Která se dala jako zhudebnit. A Petr to zhudebnil. Ano, a dobře. S Karlem jsem dělal úplně v obráceně. Karel přines muziku a chtěl, abych ji otextoval. A já v té muzice, stejně jako Petr, když jsem mu dal text, ano. Tak něco cítil, aby to zhudebnil, tak stejně já naopak jsem cítil něco z té Karlovy muziky, co mě přines. Čili nekoukejte se na mě, že píšu Zavraždil jsem lásku, protože na mě to přišlo z té ideje té hudby od Karla Kahovce. On je vinej. Jo, takhle. A to musela být hezká muzika, že z vás napadlo Poprava blond holky, Zavraždil jsem lásku, Svou lásku jsem rozdal. Zajímavý, písně. Že zase, on se to líbilo. Ne, jsou to nádherné písně. On se to líbilo. A říkám, opravdu z Karlova typu hudby, kterou on dodával, mně prostě vždycky přišly takovýhle možná trochu zvrhlý nápady, no ale... No já myslím, že hezký. A taky je pravda, že jste taky narážel na problémy s cenzurou. No tak to jsem si užíval už od začátku, od samého, kdy jim vadilo jenom to, když úplně v jedných z původních písniček, která se nikdy nesměla nahrát, protože se jmenovala Cesta za sluncem a já jsem to furt nechápal a ten pan cenzor mě říká, ale pochopte to, slunce, to jde na západ. Jo, takhle. Vy jste propagovali emigraci. Já jsem to tak neviděl, jako vždycky, když mě zbudí den, musím dál jít. Po své cestě za sluncem, bez něj již nelze žít. No to je jasný, to je návěk, to je jasný. I když já se vám něco přiznám, nedá se bez něj žít. Já jsem teď pár dní v Praze, vidím to šedivo, nedá se bez něj žít. To chápu. No na druhou stranu, já se nedivím, že jste provokovali, jste měli, text byl Špinavý je chudý chráj. Co tam zpíval Petr Novák? No Špinavý je rudý chráj, tak jak to původně mělo být. Se divíte, že jste měli problémy s cenzurou? No tak to už pak byla od nás taková provokace. Už byla provokace. To už jsme provokovali, už jsme zlobili. No vy jste potom odešel do ciziny, neemigroval, nutno říct. Vy jste se tam proženil. Ano. A kam jste šel? To bylo taky zajímavé. Vzal jsem si Rakušanku, žijící v Německu, ale. Jo. A to byl problém, protože ona jakožto Rakušanka žila v Německu na takový speciální povolení, protože byla specializovaná zdravotní sestra, ano. Který oni neměli, tak jako tam měla povolení, ale mě to povolení nedali. Čili já jsem nemohl k manželce odjet do Mnichova. Já jsem prostě odjel do Vídně, protože tady už jsem mi moc to... A tam jste mohl do Vídně odjet? Jo, do Rakouska jsem mohl, protože moje manželka Rakušanka, já dostal povolení automaticky vycestovat do Vídně, no, kamkoliv do Rakouska jsem mohl. A tady prostě Petrovi řekli, ať už se mnou radši nedělá, speciálně po špinavých rájích a podobných věcech. Tak jsem, prostě jsem říkal, tak trochu musím změnit podnebí. A možná jsem chtěl za tím sluncem někam. Už jsem jo, tak šel jste hodně na západ, protože jste dělal DJ ve Švýcarsku. Já jsem dělal takhle. Pro švýcarskou firmu jsem dělal DJ po celé Evropě. Jo. Švýcarská firma, Skloten, Music Service,
velice seriózní firma, měla spoustu klientů a já jsem cestoval měsíc tady, měsíc tam, každý měsíc někde jinde jsem prostě jezdil po diskotékách. Desky mám ještě dneska nějaký tady pořád skovaný ve sklepě. No ale jste potom byli i majitelem, ne? V klubu. Takhle, já jsem byl majitelem licence. Jo, takhle. Musíte mít licenci na provádění. Bohužel ta nemovitost tam mě nepatřila. Škoda, to bylo ve Švýcarsku. Že? To bylo ve Švýcarsku, škoda. To bylo moc dobré. To bylo prostě asi moje takové hlavní místo. A to je, když jste byl s druhou manželkou, ale... To už jsem byl s druhou manželkou. Ano. A ze čtvrtou jste se usadil na Floridě. Se čtvrtou jsem se usadil na Floridě, ano. Já už jsem teda takhle... Třetí přeskočíme, to nemáme tak dlouhý. Informace. Takhle, já jsem tu Floridu miloval prostě po tom, co jsem ve Švýcarsku skončil, tak jsem si chtěl někde pořídit, jako se lidi pořídují chatu, tak jsem si chtěl někde něco takhle na sluníčku u moře pořídit. A váhal jsem mezi Tajskem, protože jsem miloval Pattaju v Tajsku, a nebo Floridou, kde jsem miloval North Miami Beach. A to. Jo, chápu. No, rozhodl jsem se nakonec pro Floridu, koupil jsem si tam byt. Shodou okolností mě ho prodal můj bývalý spolupracovník z hotelu Intercontinental ve Vídni, kde jsme spolu jeden rok dělali, tak jsem na něj narazil, on dělal real estate, v té době ta nemovitosti prodával na Floridě, jsme na něj náhodou padli, koupil jsem si tam takový malý byteček a byl jsem tam velice rád, ale pro Petra jsem tam odsaď třeba posílal texty taky. No a vy jste tam zůstal? Dneska se na Floridě věnujete realitám. No tak jako zůstal, nezůstal. Já bydlím tady, já tam vlastně jsem na chatě. Ale jako... jako každej... Přijíždí asi dvakrát ročně jako na každý, ale teď penzisti, podívejte, jsou víc na té chatě než doma. Počkejte s těma penzistama. Vy máte 15letou dceru? 14. 14 letou pátru. Pomlouvám se, že jsem jí přidal. To vám bylo kolik? No, to se mě nedávno naptala v autě, jsem jí... Ona se vás ptala, kolik vám bylo. Ne, ano, byl teď jí 14, ve jsem jí autě a ona se jak na mě dívá a říká, ona mluví na mě jenom anglicky teda, říkala, tati, kolik ti to vlastně bylo, když jsem se narodila? Já tak na ní koukám, říkám, co to má? No tak, počítám. Říkám, no 62 mě bylo. And isn't it late? Není to pozdě? Říkám, jako co, jsi v pořádku, jsi zdravá, všechno OK. Tak seděla tak zadumová, půlka hlavou, říká, nevím, jí to vrtá hlavou asi ještě do dneska. Jak to bere? No takhle, teďkon to bere tak, že ani já, ani máma nemáme do toho, co mluvit, protože ona je Američanka, je jí 14 a ví všechno. Zatímco vy jste Čech, který má v Americe jenom chalupu, ale víkendovou. Ani ne, ale my prostě tomu nerozumíme ničemu. To je prostě těch 14 let, co v ní je. To je, já jsem na tohle nebyl připravený, se musím přiznat. Jo. Na to jsem nebyl vůbec připravený. To byly krásné léta s ní, do těch jejich 9, to bylo fantastické. My jsme spolu jeli na kruis, v noci ke mně přišla, když se bála, tak, ona se bojí ve tmě a tak, tak se bála, přibyla ke mně. To bylo fantastické, všechno, vztahy vynikající. Ale jakmile přišla ta puberta, tak s tím já se moc nedokážu vyrovnat. Moje žena s tím zápasí taky dost, i když je teda podstatně mladší než já a má zkušenosti. Pardon, o kolik? O 27. No, tak to nejde stále rozumět. Ale to je tak akorát, no. Jo, já. Teď jste si naklonil hodně lidí. Ale podívejte, spousta lidí jsou jen o 2 roky a rozvádějí se. A my už jsme spolu, my už jsme známe snad 20 let spolu. A furt jsme spolu, podívejte, no. No ne, to k tomu blahopřeju, to je krásný. A jak to ještě, jak jinak vycházíte s dcerou? Allison se jmenuje, ne? Allison se jmenuje se Allison. Nebo jak má to nese, že tatínkovi je? Jak to říct? Víc. Takhle. Jako každá asi 14-letá, 15-letá, když mě potřebuje. Jo, takhle. Dokáže být fantastická. Jedeme v autě, tati, já si jenom tady zastavím, něco malinkýho si koupím. Tak jo, zastaví, běhne tam, něco tam vybírá, přiběhne ke kase a říká, máš kartu, tati? Říkám, no, mám kartu, ty nemáš? Ne, ok, něco malinký jsou. Tak tam tu kartu strčím, $170. Koukám, co jsi s tou koupila. A jenom něco na oči a nějaký šminky. No, to je drahý dneska. Tak na to jsem taky nebyl připravený. Kapu.
Ještě na něco jste nebyl připraven? Já se bojím jenom jedné věci. Jestli přijde jednou domů s nějakým klukem, to ještě nepřišlo tenhle moment a toho se bojím úplně, úplně děsivě. Potřebuju, kdyby někdo měl... Chtěl jsem k psychiatrovi na poradu tady. Jo, jo, jo. No, ale oni nejsou. A nebo jsou ne, my termíny, máme vytížený. Termíny za 3 měsíce. No, no, no. Jako to, jako jsem se dost jako vyděsil, takže to musím zvládnout sám, nebo kdybyste vy potom po scéně mě mohl nějak poradit. Nějak jo, jo. Počkejte, ale já nevím, jak je to na Floridě se zbrojními průkazy. Tam jako není legální si koupit nějaký zbraně? No, můžete, ale no. Já to radši neudělám. No, ale pak tam budou ty kluci chodit, ne? Právě to radši neudělám. Takový nebete tatínek. Radši, ne, já jsem hodnej tatínek a já pevně věřím, že vše se v dobré obrátí. Lidi mi všichni říkají, to je puberta, to přejde. To přejde, počkej, bude jí 15, bude to dobrý. Bude jí 16, pak už to je úplně super, to je dobrý. Vy jste optimista. Takhle. Kdo ví, jestli se toho dožiju? A chápu. Mimochodem, poslouchá písničky Petra Nováka, nebo pouštěl jste ji někdy? To není její muzika. No, chápu, že to není její muzika, ale mohla by být na Daddy trošku pyšná. Takhle. Ona je pyšná tady, pokud to nese nějakou výhodu. Čačinku, to je moc krásná písnička, aby šla nakupovat? Tak to... I tak nějak, ale i různě jinak prostě potřebuje třeba, tati, zavolej mi tam, ty to tam, to, oni to pro tebe udělají. Jo, že prostě tam přijdu, protože si všimla, že já jdu tamhle do obchodu a paní přijde, říká, jo, co potřebujete, pane Blicka, co potřebujete? A ona tě zná, říkám, jo, já tady nakupuju často, ona zná moje písničky. Jo, aha, tak, no. A když někde něco není, tak říká, hele, tati, běž za tou paní tam. Víš, ona ti to třeba dá. Ona tohle se učí velice rychle. No chytrá holka, evidentně. Ne, ne, to jako bez diskuze úplně. Jako ona, říkám, já jsem moc rád, že jí mám. Jo, ne, to jsem moc rád, že jí mám, je to pravděpodobně moje jední dítě, už neuvažuji o dalším před ní. Že nejste zbytečně skromnej. Ne, nejsem skromnej, jsem opravdu realistický. Domluvili jsme s manželkou, že už další ne. Takže říkám, jsem moc rád, že jí mám a moc rád i zápasím s tím, čím jako musím teďkon. Ale doufám, že tenhle boj neprohraju. Ne, to já vám věřím. Já se ještě na závěr bych vrátil. Vy jste napsal krásnou píseň Náhrobní kámen. A úryvek z těch písní je i, se vlastně naplnil, je i na Náhrobním kameni Petra Nováka. Já nevím, ano. Já si myslím, že ty písničky jsou nadčasový. To mě těší. Vy všichni jako kývajte. Tak já tady mám na závěr takový test malý. Pojďme pustit tady tu písničku. Co tam patří? Oči, jo? Zastavte mi to na chvilku. Kdo, rozsvíte v sále, prosím, kdo říká oči? Takže všichni? Já tam nevidím. No oči, že jo, to je jasný. Tak to pojďme pustit dál. Teď se to zastav... Jak je možný, že si tolik lidí myslí, že tam je zavři oči? Ty to tam nikdy nebylo, že oči? Nebyly, ale můžu vám říct jednu věc. I někdy se stalo, že to tam Petr zaspíval, ale to dělal schválně. Ale to není nahraný, oficiální. Ne, to není nahraný, ne. Správně zavři pusu, protože to je věta, kterou já jsem tak často v životě slyšel. Jo, vy jste ji slyšel? Ano, že jsem ji někam musel dát. A povedlo se. Ivo Plicka, dalšími hosty byli Dalibor Gondík, Hana Křížková, Matěj Hádek a Ivo Plicka. Pan Ivo Plicka, Dalibor Gondík, Hana Křížková a Matěj Hádek.